Takže ahoj, jsem tu zase já a dneska budu natáčet nové video, asi to víte. No a budu zpívat písničku Away in a Manger, Away in a Manger a já se do toho pustím. Kdo nechce slyšet, jak zpívám, ať se to úplně vypne. YouTube tohle to úplně umožňuje, ano? A takže potom jsem si udělala i culík, jo? Protože bych ho normálně nenosila, ale já mám ty krátké vlasy, tak já jsem si říkala, že to nikam se nevěděla, takže a pak to asi zaspívám na česky v dalším videu. No, tak jako blížou se nám Vánoce, že tak bych si nezaspívala anglickou koledu, tak jdeme na to. Away in a manger, no grave for his bread. The little Lord Jesus laid down his sweet head. The stars in the bright sky looked down where he lay. The little Lord Jesus asleep on the hay. The cattle are lowing, the poor baby wakes. That little Lord Jesus, no great he makes. I love thee, Lord Jesus. Look down from the sky and stay by my side till morning is night. Be near me, Lord Jesus. I ask thee to stay close by my forever, and love me, I pray. Please, elder dear children, in the tender care, and take us to heaven, to live which is thee. Tak to bylo anglicky a teďka jdeme a teďka to začneme česky. Pryč a no to vám radši přejdu, protože to se vážně mě nedá zaspívat. Pryč od koryta žádná kolébka, pro jeho postel malý Ježíšek položil svou sladkou hlavičku. Hvězdy na jasném nebi se dívají tam, kde leží malý Ježíšek. Usnul na seně, všechen skot ulehl, chudé dítko vstává, ale malý Ježíšek vůbec nepláče. Miluji tě, Ježíšku, díváš se dolů z nebe a zůstaň na mé straně, dokud nebude ráno blízko. Tohle doslovku asi se dělal nějaký uchyl. Buď mi na blízku, Ježíšku, žádám tě, aby zůstal blízko u mě na věky a miluj mě, modlím se. Požehnej všem drahým dětem ve tvém milosrdenství a vezmi si nás do nebes, abychom tam s tebou žili. No tak to byla písnička Lay in a Manger a ahoj.